Tak a je to tady. To, na co jsme se s mojí přítelkyní těšili celý rok. 8500 km vzdálená, dovolená na Kubě. Ej hombre, ale amigo, no problema, comprende. Jejda, tohle až později. Takže, dovolená na Kubě. Tak já tě vítám u dalšího Trojan Travel. A tentokrát jsme nejdál od mého domova. Na Kubě. Na tuhle dovolenou jsem se opravdu těšil celý rok. No a za těch pár hodin, co tady jsme, jsem si Kubu už teď oblíbil. Milí lidi, starý Ameriky, polorozpadlý domy, to je to, co se mi strašně líbí. Hnedka jak sem dojedete, tak máte pocit, jako by se tady zastavil čas. No ale teď, dost keců, jdeme to tady oblídnout. Co vidíte za mnou, to je náš hotel s názvem Neptuno Triton. Bylo nám řečeno, že prej je to ten nejstarší hotel tady v Havaně. Ale co se dá dělat? Z celého zájezdu jsme do Havany jeli jenom my. Proč asi? Chceme vidět pravou, nefalšovanou Kubu. To další, co nám Miriam, naše průvodkyně, řekla, bylo to, že Kuba, to je vlastně doutníky, kafe a rum. Hodně rum. To jsou vlastně legální drogy. Tak to, co vidíte za mnou, to je místní supermarket. Vypadá to tam trošku jako poloprázdně. Je tam jeden regál třeba jenom octů, jeden regál tatarek. Zrovna toho, co tenhle týden došlo. To, co mě ale překvapilo, je rum. My jsme totiž tohle sehnali za necelou stovku. Ale jako třeba vodu, nebo limonády a tak dále, to tam moc jako nenajdete. Třeba příští týden. A ještě je tady jedna další věc. Tady to funguje tak, že před supermarketem je normálně šatna, kam musíte odevzat batohy a potom teprve můžete do supermarketu. Jakmile zaplatíte, tak vám ještě zkontrolují účtenku, jestli opravdu máte to, co jste si nakoupili v tašce. Potom můžete vesele odejít. Tak přístup do vody je trošku komplikovanější, ale voda je teplá, jdeme dát ruma. Jak říkala Miriam, když nemáš co dělat, dej si rum, pohoda. Havana, Kuba, vítejte tady. Tak jsme vypili trošku rumíčku tady na pláži, koupat se tady nedá, ale jako ty vlny stojou za to, to se musí nechat. Půlka Havany pryč, teda flašky, ne města. A jdeme dál, uvidíme, co najdem. No a pokud sem na Kubu plánujete cestu taky vy, tak rozhodně doporučuji buď koupit mapu předem, protože internet tady je to takový složitější s tím, a nebo na poště, dejme tomu třeba, kam jdeme zrovna teď my. Tak uvidíme. No a jenom kdybyste chtěli vědět, jak je to s tím internetem. Wi-Fi tady sice je pomalá a musí se platit. Pokud chcete se připojit na internet, musíte si koupit kartičku za 1 CUC. 1 CUC je asi tak 1 euro. Je to cuc nebo kuk, furt nevíme, jak to přesně je, jo? Takže tak. A potom můžete na 1 hodinu na Wi-Fi. Tak právě jsme zažili místní poptávku taxi driverů. Zjistili jsme, že když umíte aspoň něco španělsky, což já se učím osobně, a z cesty, kterou nám nabízel za 25 až 27, jsme to usmlouvali klidně na 20. Takže rozhodně, až sem pojedete na Kubu, doporučuji naučit se základní věci, protože se vám to určitě bude hodit.
Tak jsme právě došli do místního parku a musíme teda říct, že odpadky jsou tady jako všude, no. Jeden karton vedle druhýho, prostě poházený PET lahve. Támhle dokonce je převrácená popelnice. Otázka je, jestli to vůbec ti Kubánci znají, něco takového, že by měli po sobě jako uklízet a tak dále. Tak právě jsme zjistili, že v odpadkách okolo nás je také použitý kondom. Takže se přesunujeme. Tak právě jsme našli ananas. Jsem to zvedl my? Mi ananas. No. No. Brujería. No is good. Because is for... It's for sin? Religions. Religions? Religions. Ah, okay. Yes? Yes. Okay. Okay, yes. Of course, yes. Woo! Goodbye. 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 Where are you from? Czech Republic. I know Germany. It's in my neighborhood. Yes, I studied in Germany, Bulgaria. Poland. Bulgarian, Poland. Poland, Bulgaria. Yes, yes. European. Yeah. I know. Yeah? Yes. This is super. Okay. Friends. All right. Bye. Bye. Pokud pojedete na Kubu, tak se rozhodně připravte na to, že narazíte na spoustu opuštěných psů, kteří žadoní o kousíček jídla. My, ale měli jenom rum. Ty si chceš hrát, ty jsi nějaký štěně nedohrání. Ty jsi štěně, ty jsi ještě štěně. La abuela? La abuela. La abuela. La abuela. La abuela. La Tak právě jsme potkali místní tady. A Zdenek nikdo nezná, ale Teresa? Teresa zná každý. Tak to tady je, no. Španělský jméno prostě. Každý to moje jméno je. Tady na Kubě se nikdo nestydí na nikoho promluvit a to se mi ohromně líbilo. Jakmile jsme vešli do baru na pláži, tak si s náma všichni chtěli hned povídat. Alkohol udělal svoje a španělská jazyková bariéra byla fuč. Naše plavky jsou mokrý. Co budeme dělat? Budeme na ostro, starama. Jdeme na to. Uvidíte to, co jste ještě nikdy neviděli. Jak ti nejlíbí? Nemám růz. Pojď.